Viktor Farkas, průvodce nevysvětlitelnými jevy. Desátá část. Superinteligence bez mozku. Uvedená záhada však nešla tomuto Britovi z mysli. Bádal v daném směru dál a svůj speciální zájem v žádném případě netajil. Tak se stalo, že jeden z jeho lékařských kolegů mu poslal mladého muže, který studoval na univerzitě v Sheffieldu. Hlava dotyčného člověka byla větší než u běžného jedince, ale to také bylo všechno. Mladík byl od narození skvělý matematik a jeho mnohokrát měřený inteligenční kvocient IQ byl 126. Kvalifikoval by ho k přijetí do různých klubů a združení superinteligentů. Podivná byla pouze okolnost, že zmíněný student zvládal popsané výkony bez identifikovatelného mozku. Prostě a jednoduše žádný neměl, což nad veškerou pochybnost potvrdili následné výzkumy doktora Lorbera. Všechno, co se dalo najít pod lebeční stěnou tohoto mladého muže, byla necelý milimetr silná vrstva mozkových buněk. Zbytek tvořila tekutina. Kdyby někdo dotyčného jedince hned po porodu přenesl do zatemnělé místnosti a namířil mu na hlavu světelný paprsek, prošlo by světlo na základě křehké struktury kostí, která je pro kojenecký věk příznačná, skrz hlavu bez problémů. Bezděčně se mi vybavuje proslulá filmová scéna, v níž se někdo podívá hlavnímu hrdinovi do ucha a vidí, co se děje před protějším sluchovým orgánem. Překvapující skutečnost, že prochází životem bez tak důležitého orgánu, za jaký je mozek považován, mladým mužem nějak zvláštně otřásla. Před tímto zjištěním žil spokojeně naprosto normálním životem a po něm také. V průběhu systematického pátrání objevil Dr. Lorber četné paralelní případy. Po více než 600 měření hydrocefaliků v dětské nemocnici v Sheffieldu dospěl k pozoruhodnému závěru. Zhruba u desetiny vyšetřovaných dětí bylo 95% lepky naplněno tekutinou. Podle oficiální medicínské definice tedy neměli funkční mozek. Nehledě na to byla polovina ze zmíněných 10% psychicky v naprostém pořádku, a dokonce při testech vykazovala hodnotu přesahující 100, tedy nadprůměrné IQ. Penfieldova studie Rozsáhlá studie doktora Lorbra, ale není první vědeckou prací svého druhu. Doktor Wilder Penfield, ředitel neurologického institutu McGillovy univerzity v kanadském Montrealu a jeden z předních světových mozkových chirurgů. Se zkoumání této zneklidňující záhady upsal na celá desetiletí. Podnětem pro jeho výzkum byla práce doktora Valtra Dandyho z roku 1922 o lidech, kteří s nepatrnými zbytky mozku vedli naprosto normální život. Doktor Penfield uskutečnil řadu pokusů, z nich z části cílevědomně vypínal mozek pomocí elektrického proudu. Ani po více než pětistech pokusech sice závoj tohoto tajemství nepoodhalil, ale nesporně existenci popsaného fenoménu prokázal. V květnu 1950 komentoval věhlasný newyorský neuropsychiatr dr. Russell McRobert monumentální Menfieldovu studii i samotné mystérium v časopise Tumorou takto. Chirurg, který odoperuje rozsáhlé části mozku, tím ničí nejen tkáň, nejbež nevyhnutelně i naši současnou představu o duchu a vědomí. To všechno se od určité doby už nedalo ignorovat a nutně muselo vést k rozmanitým pokusům o vysvětlení. Někteří odborníci však dosažené výsledky stále odmítají se zdánlivě prostým poukazem na obtíže spojené s měřením mozkových aktivit. Jiní zase filozofují o přírodním principu nadbytečnosti, který se zřejmě zvlášť nápadně projevuje v mozkových strukturách. Proti zastáncům posledně uvedené skupiny však profesor anatomie Patrick Walls Univerzity v Londýně znáší tento argument. Mluvit o přebytku v oblasti mozku je výmluva, abyste nemuseli přiznat, že prostě něčemu nerozumíte. Obdobné stanovisko vyjádřil i neurolog Norman Gershwind z nemocnice Beth Israel v Bostonu následujícími slovy. Mozek samozřejmě vykazuje pozoruhodnou kapacitu při novém rozdělování schopností po traumatu, ale jakýsi deficit obvykle zůstává dokonce i při zdánlivě úplné obnově. Po každé to výmluvně dokazují testy. Zkušenosti s nevyhnutelným deficitem odporuje skutečnost, že někteří lidé vícekrát přežili i nejradikálnější zásahy, například protnutí mozkových hemisfér, odstranění poloviny mozku a tak dále. Přežili to naprosto bez úhony, zatímco pro jiné znamená úder do hlavy těžkou újmu nebo přivodí zásadní změnu jejich osobnosti. Podíváme-li se na dějiny lékařství, opravdu důkladně zjistíme, že takovými zvláštnostmi medicína přímo překypuje. Příslušná svědectví a zprávy sahají hluboko do minulosti. Rozdrcen, zničen, odstraněn a přesto dokonale funkční. Jeden z prvních podrobně dokumentovaných případů najdeme ve věhlasném standardním díle George Golda a Walter Pajela Anomálie a kuriozity v medicíně z roku 1896. Dočteme se v něm o případu 25-letého předáka stavebních dělníků zaměstnaného na americké železnici. Muž se jmenoval Penis Gage. V září 1847 chtěl tento mladý muž provést odstřel. Přitom cpal střelný prach pomocí tyče o průměru zhruba 4 cm a hmotnosti skoro 7 kg do předem připraveného otvoru. Nešťastnou schodou okolností došlo k předčasnému výbuchu, při němž byla železná tyč vymeštěna z vývertu a zarila se Gageovi do lebky. Kolegové odnesli oběť strašlivé nehody do lékařské ordinace. Tam byla tyč urychleně odstraněna společně s částmi lebeční kosti a rozsáhlými partiemi mozkové tkáně. Oba lékaři, kteří Gage e operovali, by na jeho přežití nevsadili ani peny, ale klidně by riskovali veškeré své jmění dosázky, že v bezvědomí skoná, samozřejmě za předpokladu, že vůbec přežije chirurgický zákrok. Oba by případný vklad prohráli a přišli by na buben, Jelikož 25-letý muž nejen přežil, ale dokonce se zotavil a uzdravil, ačkoliv mu zůstal v hlavě malý tunel. Ten měřil v průměru víc než 8 cm, a podle svědectví odborníků probíhal od levého předního mozkového laloku souběžně se šípovým švem celou lepkou. To, že se Gage po svém zranění choval nervózně, že došlo ke změně jeho osobnosti, a že se dožil jen 37 let je sice rovněž pravda, ale vysvětlení případu to ani trochu neusnadňuje. Neméně dramatický osud čekal v roce 1879 na jednu textilní dělnici přímo na jejím pracovišti. Ze stroje vyletěl obrovský šroub a pronikl hluboko do hlavy nešťastnice. Přitom došlo ke zničení rozsáhlých částí jejího mozku. Ještě více mozkové tkáně muselo být obětováno, když lékaři šroub chirurgicky odstraňovali. Oproti veškerému očekávání mladá žena nedoznala po tomto úrazu žádnou následnou škodu. Prožila ještě dalších 42 let jako každý jiný a netrpěla ani bolestmi hlavy. V časopise Medical Press of Western New York z roku 1888 byl zveřejněn příběh námořníka, který pozbyl čtvrtinu své lepky, když uvízl zaklíněný mezi mostním nosníkem a lodní nástavbou, na které právě pracoval. Ostrá hrana pilíře zbavila muže naprosto čistým řezem části lepky. Ošetřující lékaři konstatovali ztrátu velkého množství krve a podstatné části mozkové tkáně. To však postiženému námořníkovi nezabránilo v tom, aby se vrátil k normálnímu životu. Samozřejmě jakmile nabil vědomí. Chtěl se dokonce okamžitě obléknout a pokračovat ve službě. Z prvních let 20. století pocházejí zápisky doktora Nicholase Ortize, které předložil bolivijský lékař Augustin Ituriča antropologické společnosti v Sucre v Bolívii. Jedná se o popisy případů osob, které byly až do smrti v dokonalém psychickém stavu. Při pitvě však chirurgové ke svému nezměrnému údivu zjistili, že mozky dotyčných lidí byly už dlouhá léta zcela zničeny hnisavými vředy, nádory a vlivem dalších příčin. Ku podivu nikdo z takto postižených si až do smrti ničeho nepovšiml. Doktora Ituriču obzvlášť hluboce zaujal případ chlapce, který si stěžoval na silné bolesti hlavy, zemřel ve 14 letech. Pitva ukázala, že mozková hmota se už dávno úplně oddělila od vnitřní strany lepky, to je proces, jehož důsledky jsou obvykle stejné jako při setnutí hlavy. Chlapec však po celou dobu nevykazoval žádnou duševní odchylku. Dítě, které přišlo na svět v roce 1935 v newyorské nemocnici St. Vincent Hospital, se 27 dní ničím neodlišovalo od ostatních novorozenců. Jedlo, křičelo, plakalo, sahalo po předmětech, reagovalo na okolní podněty a pohybovalo se absolutně normálně. Potom zemřelo. Při pitvě se zjistilo, že toto miminko se narodilo docela bez mozku. Doktor Jan a George Alby informovali v roce 1953 Americkou psychologickou asociaci o 39-letém muži, jemuž musel být operativním zákrokem odstraněn celý pravý mozkový lalok. Pacient ku podivu tento extrémní zásah do organismu přežil, navíc se ale oba referující lékaři shodli na tom, že mužovi intelektuální schopnosti prakticky nedoznali újmy. Stejně frapantní a navíc poněkud hrůzostrašné jsou okolnosti, s nimiž byl při ohledání mrtvého těla mladého muže po tragické nehodě konfrontován ohledávač mrtvol. Zesnuli se narodil s obzvlášť nápadným hydrocefalem. Aby mu lékaři zachránili život, Transplantovali kojenci do lepky přístroj na odvádění přebytečné mozkové tekutiny. Selhání této aparatury, která mnoho let odváděla skvělé služby, úmrtí tohoto nyní mladého dospělého člověka zapříčinilo. Koroner to zjistil při příslušném vyšetření. Zároveň si povšiml, že neboštík měl jen tenoučkou vrstvu mozkových buněk. Na první pohled zřejmý případ těžké psychické újmy. Když později informoval pozůstalé o příčině smrti, vyjádřil jim zároveň upřímnou soustrast a útěšně dodal, že úmrtí je vykoupením pro každého člověka, který přežívá víc mrtvý než živí. Jen obtížně si dokážeme představit překvapení a ohromení tohoto soudního úředníka, když mu rodiče ze snulého vysvětlili, že jejich syn vedl naprosto normální život. A až do posledního dne zastával náročnou, vysoce kvalifikovanou profesi. Přejdeme však k popisu ještě extrémnějších případů. Německý odborník na anatomii mozku Hufeland objevil při pitvě jednoho muže, který byl až do výskytu ochromení v dokonalém psychickém stavu, že dotyčný nemá vůbec žádný mozek. Moskovna obsahovala jen 312 gramů vody. Věhlasný mozkový specialista dr. Schleich vytvořil soupis 20 případů zásadní ztráty vitální mozkové tkáně bez jakýchkoliv duševních následků pro postižené jedince. K tomu poznamenal, že tyto případy byly zdrojem stálých názorových rozporů mezi lékařským personálem a vděčným námětem diskuzí o prastaré filozofické otázce, kde vlastně sídlí duše. Řečeno stručně a jasně, mozek ještě stále představuje dostatečně neproskoumanou záhadu. Na jedné straně je tak citlivý, že dokáže zaregistrovat jediný foton, na druhé straně pracuje ve špičkové formě, aniž přitom cítí potřebu fyzicky existovat. Mozek a duch existují odděleně. Na co se dá zvýše popsaných skutečností usuzovat? Těžko říct. Holý materialismus se každopádně jeví jako nedostatečné vysvětlení. Vědomí existuje v prostoru, co by rizí duch a samo od sebe se rozvíjí i tehdy, když nemá v těle žádné pevné sídlo, tedy mozek. Ačkoliv se většina neurologů stále přidržuje představy, že vědomí je důsledek anatomie a existence struktury mozkové kůry, Musí přesto se slyšitelným skřípotem zubů přiznat, že nikdo ve skutečnosti netuší, jak vědomí vzniká případně jak mozek řídí tento proces, za který je údajně odpovědný. Je však možné zaznamenat první váhavé kroky při snaze o nový směr myšlení a uvažování v dané oblasti. Například počítačový odborník Donald McKay z Anglické univerzity v Kílu. V jednom intervju opatrně naznačil, že pravděpodobně existuje jakási lidská rovnice, která podle všeho přežívá smrt svého hostitele, tedy těla. Pokud bychom byli jednou ochotni dopustit se tak odvážných myšlenek, bylo by rozhodně férové uznat, že i jinak víme o vlastní formě pozemské existence a jejich skutečných silách děsivě málo. S jistotou můžeme zřejmě konstatovat jen to, že Homo sapiens není organický stroj, podobně jako univerzum nejsou obrovské hodiny. Podívejme se proto ještě na další záhady, které věcně ospravedlňují názor na člověka jako zázračnou bytost. Poznáte fenomény, se kterými se trápí biologie, anatomie, medicína a další klasické vědy. A které by si zasluhovaly vážný a rozsáhlý výzkum, nikoli jen bezbřehé krčení rameny nad příležitostnými pokusy, testy a analýzami. Člověk jako zázračná bytost dostal se na úroveň bohů. Je možné, že život je mnohem větší než my, stejně dobře ale můžeme být my mnohem větší než život. Robert Ardery. Žhavý pokus Na hřišti California Institute of Technology v Pasadeně se 14. dubna 1985 nacházelo přes tisíc osob. V přítomní se měli zúčastnit velkoryse koncipovaného pokusu, který organizoval fyzik a odborník na fyzikální vlastnosti plazmy dr. Bernard Lykind s psychologem doktorem Williamem McCartym. Oba působili na Kalifornské univerzitě. Vědci zamýšleli zbavit mystického nádechu tzv. chození po žhavém uhlí, které v osmdesátých letech zažívalo až neskutečný rozkvět. Doktor Leinkind a doktor McCarthy se nikdy nedokázali směřit s trzením sympatizujících skupin a združení New Age, že člověk je schopný se psychicky natolik ovládat, že překoná bez jakéhokoliv léčení dokonce rakovinu, slabozrakost, impotenci a mnohé další jevy. Chůze po žhnoucích uhlících speciálně připravovaných současníků se přitom často uváděla jako důkaz této duševní síly. Vedoucí chystaného pokusu tomu chtěli věcnými argumenty udělat jednou proždy přítež. Doktor Leinkind vysvětlil shromážděným účastníkům, co pokládá za fyzikální základ fenoménu zvaného chození po ohni. Mluvil o různých množstvích tepelné energie, o funkci bosích chodidel chráněných na základě Leinfrostova efektu, tento německý fyzik nechal tančit kapku vody nad izolační vrstvou páry na rozpálené pánvy a zmínil se i o dalších přírodních zákonech. Potom ukázal na příkop, kde na odvážné jedince čekal koberec hnoucích uhlíků o teplotě 750 stupňů Celzia. Z prohloubeniny sálal takový žár, že vyvolával nepříjemné pocity i ve vzdálenosti 10 metrů. Přesto se 125 naprosto nepřipravených účastníků odhodlalo k akci a přešli bosy po rozpáleném podkladu. Žádný z nich se nenecházel ve stavu mystické extáze, ani nebyl zhypnotizován. Mobilizace vnitřních sil, ať už jakékoliv povahy a podstaty, nepochybně přiměla doktora Lajkinda k tomu, že přenesl na přítomné lidi vlastní bezpodmínečnou víru v ryze fyzikální povahu chůze po ohni. Tak zřejmě došlo k tomu, že vědec při pokusu popřel sám sebe dopadl úplně stejně jako fyzikové, kromě jiných i věhlasný Charles Darling, psychologové a novináři, kteří před půlstoletím pod vedením Harryho Price z Londýnské univerzity uskutečnili z pověření anglické společnosti pro parapsychologické výzkumy v Surrey řadu pokusů se dvěma fakíry. Tehdy oba jedinci, jedním z nich byl slavný pákistánec Kuda Books, přešli kromě jiného bez jakékoliv přípravy nebo použití speciálních pomůcek po rozhavených uhlících, mezi kterými vyskakovaly plamínky. Jejich chodidla po zdolání ohniště byla dokonce chladnější než předtím. Tato skutečnost byla sama o sobě už dost nepochopitelná, ale zdaleka to nebylo všechno. Na konci fascinujícího představení fakíři prohlásili, že s jejich pomocí pořežavých uhlících přejde kterýkoliv Evropan. Jeden psycholog k tomu skutečně sebral odvahu. S obdivuhodným sebezapřením se Zul, jeden z fakýrů ho uchopil za ruku a vědec s ním vstoupil na ohniště. Nikomu z nich se vůbec nic nestalo. Celá záležitost byla průkazně zachycena na filmovém pásu. Je skutečností, že naprosto normální spoluobčané mohou směle konkurovat dálně východním jogínům a gurům, aniž by předtím museli dlouhé roky meditovat, vysedávat na sloupech nebo dosáhnout ráma Krišnova stádia sámá dhý, to je spojení s Bohem prostřednictvím absolutní izolace. Uspokojivé vysvětlení této schopnosti, která v nás však latentně přebývá, bohužel neexistuje. U přírodních národů, které praktikují chůzy po rozhaveném ohništi pravidelně, to vypadá s vysvětlením přece jen o něco jednodušeji. Ohnivá chůze se tam zpravidla odehrává při náboženských obřadech ve stavu extáze. V takovém případě můžeme usilovat o skutečné objasnění poukazem na tělesné fenomény, které stav vytažení dokáže vyvolat. Pokud ale jde o stresovaného manažera, je ve hře nepochybně něco mnohem elementárnějšího. Co si z nezbadatelných hlubin podstaty člověka. Tělo projevuje zvláštní a podivuhodné schopnosti jen tu a tam. Ohnivzdornost je nejspíš jedna z opravdu fascinujících vlastností, zvláště pokud uvážíme, jak to bolí, když si popálíme prst. Přece není každý z nás Lawrence Arábie, který zhasínal zápalky prsty. Když se optali, v čem ten trik spočívá, odpověděl při nejmenším ústy herce Píta Outoula, trik spočívá v tom, že si nebudete dělat nic z toho, když to zabolí. Takhle bychom se ovšem zavděčili vkusu jen málo kterých čtenářů. Přes zničující účinek, kterým veškerý žár působí na lidské tělo, existuje zvláštní afinita mezi člověkem a ohněm, jak podle všeho rovněž dokazuje spontánní samovnícení. Zatímco před tímto záhadným pekelným ohněm se zřejmě nemůžeme nijak ochránit, za jistých rámcových podmínek to dovedeme u běžného hoření, což prokazuje právě fenomén chůze po rozpáleném ohništi. Někteří lidé jsou však prostě a jednoduše ohnivzdorní. Ohnivzdorní lidé K nejslavnějším případům tohoto druhu patří černoch Nathan Coker z Dentonu v americkém státě Maryland. Kouker spatřil světlo světa v roce 1814 v Hillsborou. Jeho rodiče byli otroci v rodině advokáta i jeho čekal stejný úděl. Mnozí Běloši se starali o své otroky tak dobře, že později během americké občanské války bojovali černí sluhové po boku vlastních pánů za jižanské státy. O tom se ovšem z oficiálních historických pramenů vůbec nedozvíme. Natanův majitel byl však jiný typ člověka. Nechával volný průchod svým sadistickým sklonům a občas chlapci nedával celý den najíst. V souvislosti s překonáním hladu v sobě trýzněný mladík objevil podivuhodnou schopnost. Jednou odpoledne zašel do kuchyně, aby si alespoň přivonil k jídlu, když už ho nesměl dostat na talíř. Z ničeho nic se už nedokázal ovládnout. Záchvat hladu mu dal zapomenout na jakýkoliv zákaz a opatrnost. Sáhl do kotle plného vroucí vody, vytáhl z něho knedlík a hltavě ho strčil do úst. V tu chvíli jim projelo palčivé poznání, že se spálil. Palčivé bylo však opravdu jen toto poznání, protože necítil sebe menší bolest ani na ruce, ani v ústech. Nezaznamenal žádné zranění. Natan brzy zjistil, že se nedokáže spálit. Začal jíst rozpálená jídla, například mastnotu z povrchu vroucích polévek, a nepůsobil na něho ani extrémní žár. Jakému zaměstnání se však začal věnovat muž s takovým darem po propuštění z otroctví? Správně, stal se kovářem. Odstěhoval se do Dentnu. Kde se nejprve zaučil jako kovářský pomocník a nakonec převzal kovářskou živnost. Jeho zvyk odebírat z výhněž kusy železa holou rukou a v tomto stavu je zpracovávat, budil pochopitelně rozruch. Zpráva o jeho zázračné schopnosti se rychle šířila. Zájem odborné i laické veřejnosti na sebe nedal dlouho čekat. V roce 1871 ho pozvali na proskoumání této abnormality do Eastnu v Marylandu. Před dvěma redaktory z místních novin, dvěma lékaři a mnoha prominentními občany si Cooker přidržel doběl rozhavenou železnou lopatu na chodidlech. Po dalším rozhavení rozpálenou lopatu s požitkem olizoval. To však nebylo všechno. Kovář si nechal do dlaně nalít rozstavené olovo, Naplnil si jim ústa a před otřesenými diváky ho převaloval jazykem sem a tam, dokud nestuhlo. Ochlazený kus kovu šel z ruky do ruky. Po každém z těchto děsivých pokusů Nata na vyšetřili lékaři. Nezjistili sebe menší zranění. O této ukázce Koukerovi nevšední schopnosti psal New York Herald, přičemž autor článku vyjádřil to, co všichni cítili. Nekonečný údiv. Ještě podivuhodnější je ovšem to, že ohnivzdornost je jen jednou z více paranormálních schopností téže osoby. Nadčlověk D.D. Home To, čím příroda obdařila Daniela Danglese Homa, nepochybně zastínuje cokoliv jiného. Holmes se narodil roku 1833 v Edinburghu a zemřel v roce 1886 ve francouzském OTU. Je to jeden z nejslavnějších vícenásobných nadlidí, neli vůbec ten nejslavnější. Tohoto neuvěřitelného skota pořád dokola podrobovali všem možným zkouškám, aniž kdokoliv dokázal vysvětlit, natož odhalit podstatu jeho výkonu. Odborníkům tváří v tvář této nevysvětlitelné výzvě nezbývalo nic jiného, než v tichém údivu sprásknout ruce. Houm nebyl šarlatán, který by v zatemnělých místnostech předváděl tajuplné věci všemu věřícímu publiku. Jeho moto znělo. Kde je temnota, tam je možný podvod. Své výkony demonstroval na jasném denním světle a souhlasil s jakoukoliv vědeckou kontrolou, Ba dokonce na ní trval. V průběhu četných šetření a výzkumů s nejrafinovanějšími aparaturami se dalo jednoznačně prohlásit, že HOM své diváky například nehypnotizuje, nejbrž všechny neuvěřitelné skutky opravdu vykonává. Jednou označil před výstupem zkontrolovaný strop na přání vyslovené až během levitace křídou. Slavný britský fyzik a chemik Sir William Crookes, jemuž vděčíme za rentgenovou radiační trubici, která byla po něm pojmenována, zveřejnil v červenci 1871 v Gwartley Journal of Science výsledek podrobné řady testů a měření výkona D.D. Houma. Kroukovo rezimé znělo stručně a jasně. Houm nic nefalšuje. Je jistě nadbytečné připomínat, že takto odvážné stanovisko diskreditovalo tohoto významného badatele a vynálezce ve vědecké obci až na dosmrti. Protože pořád někde dochází k tomu, že varietní kouzelník předvádí vědcům skutečné divy, aby demonstroval, jak snadno se dají předstírat superschopnosti, byl k posouzení houmových výkonů přizván jeden z nejslavnějších dobových mágů, velký Bartolomeo Bosco. Ten se myšlence na jakékoliv kejkle a triky vysmál. To, co tento muž předvádí, znělo boskovo hodnocení, se nachází daleko za hranicemi schopností kabaretních iluzionistů. Home bez jakéhokoliv honoráře ochotně rozvíjel obdivuhodnou paletu tělesných i psychických schopností, které zatím člověk zvládl. Patřili k nim psychokinéze, levitace, materializace, extrémní změna tělesné teploty, elongace a ohnizdornost Poslední schopnost vyvolala pochopitelně největší rozruch. Jednu ze svých nejzáhadnějších ukázek začal Home 30. listopadu 1863 tím, že položil obličej na rozhavené uhlíky v krbu. Kvůli osvěžení, jak tvrdil, pak uchopil jeden z řeřavých uhlíků, rozfoukal ho do běla, a podal přítomným. Žádný z nich se nepřiblížil na méně než 10 cm, tak velký žár uhlí vyzařoval. Mezi očitými svědky se nacházel britský válečný zpravodaj z Daily Telegraph, Lord Adar, který se později stal jedním z kronikářů Daniela Danglese Houma. Obdivuhodný Scott prokázal svou rezistenci vůči žáru mnohokrát. Občas převaloval po obličeji doběla rozhavené objekty sem a tam. Ani po takto brutálních pokusech nevykazoval sebe menší stopy popálení. Tolik k Frostově efektu, který se ještě stále uvádí jako přirozené vysvětlení tohoto jevu. Home a další lidé i při delším příjmem kontaktu se žhavými předměty prokázali takovou ohnizdornost, že podobně křečovité pokusy o vysvětlení vyznívají jako naprosto absurdní. Například francouzský král ohně 19. století, Julien Javier Chabé, si udělal pohodlí v peci vyhřáté na 200 stupňů. Vědcům, jako ku příkladu fyzikovi Charlesi Darlingovi, který se zúčastnil několika chůzí po rozhaveném ohništi jako přizvaný odborník, aniž by ho to zvyklalo v jeho původním názoru, že to celé je jen gymnastická obratnost. Lidé prostě jdou patřičně rychle. Nezbývá, než vřele doporučit, aby si podobnou rychlostí chůze po žhnoucím popelu to vyzkoušeli osobně. Učebnice fyziky jako ochranný štít Jiný fyzik, Gerald Walker z Cleveland State University v Ohio, skutečně učinil odvážný krok k osobnímu pokusu, jímž ovšem vyvrátil vlastní teorii. Volker chtěl podpořit hypotézu o Leidenfrostově efektu a tak si na zahradě připravil ohnivý koberec. S nezvratným přesvědčením a v ruce se zažloutlou kopií Halidejovi a Resnikovi publikace Psychics, což je standardní dílo, v němž se dá najít slavná teorie německého lékaře Johanna Gottlieba Leidenfrosta, Volker po žhnoucích uhlících přešel bez úhony. Při pozdějších pokusech ovšem skončil s mnoha popáleninami. To, co se tím de facto podařilo nejspíš prokázat, nebylo Volkerovo stanovisko, ale spíš síla jeho víry ve fyziku. O svých pozdějších nezdařených bolestných pokusech s patřičnou dávkou humoru poznamenal. No, asi ta moje víra nebyla z nejpevnějších. Prozatím se přestaneme zaobírat lidskou ohnizdorností, záhadou, která vědu překvapuje víc než sto let, od doby, kdy americký profesor a později průkopník létání Langley ze Smithsonian Institute v roce 1901 při putování tichomořím tento jev zaznamenal u jednoho exotického domorodého kmene. Jak se zdá, ohnivzdornost rovněž patří do rozsáhlého souboru superschopností, jimiž se vyznačuje zázračná bytost zvaná člověk. Ačkoliv jen málo kteří jedinci mohou využít některý z těchto darů, natož pak disponovat jejich větším počtem. Prodlužování těla Jedna stručně zmíněná schopnost D.D. Houma bývá většinou pojednávána poněkud macešsky. Chtěl bych se na ní zaměřit podrobněji, protože je v nejvlastnějším slova smyslu hmatatelná. Jeho levitaci nebo psychokinezi tím nechci nijak snižovat, ale nejsou na první pohled tak jednoznačně průkazné, jako onen Houmův zácný talent, který označujeme slovem elongace, to je prodlužování těla. V jeho případě by se mělo zcela přesně mluvit o prodlužování a zkracování, neboť HOME dokázal svou normální tělesnou výšku 175 cm natáhnout na 210, ale také zkrátit na 150 cm. Tento neobvyklý jev byl proskoumán v nejrozmanitějších testovacích podmínkách. Jednou si Home lehl na podlahu a měnil délku těla oběma směry, přičem se vše neustále kontrolovalo měřícím pásmem. Při jiné příležitosti vyzval diváky, aby mu při elongaci co nejpevněji sevřeli paže, chodidla, trup i nohy. Jeden ze svědků později uvedl, že zřecelně cítil, jak mu houmova žebra při prodlužování těla kloužou z rukou. Byl to dost děsivý pocit. Pro obzvlášť skeptické povahy nebyla ani výše popsaná opatření dostatečně přísná. A tak byl Holmes spoután, přivazovali ho k různým židlím a nejrůznějším způsobem se pokoušeli zabránit tomu, aby přihlížející přelstil nějakým trikem. Nebylo to nic platné, protože Daniel Dangles Home nebyl podvodník. Tato jedinečná osobnost dodnes zůstává pro odbornou veřejnost velkou záhadou. Dopřejme Homovi jeho zaslouženou pověst viktoriánského nadčlověka, za něhož bývá s oblibou označován. Svými neobvyklými schopnostmi přinášel indicie o tom, že superhumánní vlastnosti nejsou v žádném případě vyhrazeny pouze výjimečně talentovaným jedincům, ale že bychom je měli spíš chápat jako hlubinné osobnosti rysu Homo sapiens. Uvedené schopnosti se ovšem v tak mnohonásobné podobě, jakou jsme ji viděli u Houma, manifestují jen nesmírně vzácně. To nic nemění na stále nespornější nutnosti charakterizovat náš živočišný druh jako homo incredibilus, člověk neuvěřitelný. Víme, že D.D. Home rozhodně neměl na ohni vzdornost monopol. Totéž platí o elongaci. Často se objevuje v souvislosti se stigmatizací. A právě zde se vyskytuje šedá zóna vzájemně se překrývajících záhadných fenoménů. Stigmatizování bývá všeobecně pokládáno za nábožensky motivované zrňování sebe sama, které uvádějí dochodu psychické síly. Jde tak říkajíc o extrémní psychosomatiku. Problematičtější je však vysvětlení, když stigmatizovanému jedinci ve stádiu nejhlubší extáze navíc značně povyrostou ruce nebo nohy, někdy se také tělo buď nafukuje, nebo se v rozsáhlé části pokožky mění doslova v úseň. Proměna Marie Žilí Jeiny. Mimořádně záhadný případ představuje v tomto směru Marie Žilí Jeiny, která se narodila v roce 1853 ve francouzské vesnišce La Frode u Od 20. roku života vykazovala všechny druhy stigmat. Když prorokovala, že v pátek 1. října 1880 se s ní stane něco mimořádného, dostavilo se k ní ve zmíněný den šest světků. Mezi nimiž byl i renomovaný lékař, profesor doktor Amber Guber. Autor klasického díla Stigma Před tímto neúplatným auditoriem proběhla monstrózní přeměna mladé ženy. Jako v hororu nebo ve vysloveně béčkovém filmu Marie Žilí stáhla hlavu do těla, až ji zcela zmizela mezi rameny. Její postava se radikálně proměňovala. Stvekávala se, přičemž levá strana se zvětšovala jako balón, a pravá naopak svrašťovala do záhybu. Ramena se ve vztahu ke klíční kosti dostala do nepřirozeného pravého úhlu. Ženin jazyk vyrostl do abnormálních velikostí. Zároveň s těmito hrůzami se objevovala výrazná stigmata. Nakonec před zoufalými a vyděšenými přihlížejícími stála lidská koule s grotestními výrůstky a krvácejícími ranami, totálně znetvořená karikatura kontrolované proměny těla, jak jsme ji poznali u D.D. Houma a přesto nepochybně druhově příbuzná. Kam jsme se tedy vlastně dostali? Malá dílčí bilance ukazuje, že existují blíže neznámé schopnosti, které se přesto dají vědomě řídit. Pokud se jich u jedné a téže osoby vyskytne víc, má nad nimi člověk většinou kontrolu nebo je může alespoň vyvolat. Přímo se nabízí, že mohou existovat rozmanité možnosti kombinací takových talentů. Rozhlédněme se tedy po dalších supersilách a po lidech, kteří v sobě spojují víc neobvyklých schopností. Všestraně nadaný Kuda Books. Takže se musíme vrátit k ohni a vzpomenout fascinujícího kudu Bukse, žijícího v letech 1906 až 81. Vědecká elita za jeho života zřejmě pokládala za úkol století odhalit jeho tajemství. K nejdůkladnějším experimentům zaměřeným na výzkum nebo demaskování lidské ohnizdolnosti patří už zmíněný pokus Harryho Price z roku 1935. S tím se nyní musíme vyrovnat trochu podrobněji. Uskutečnil se na podzim zmíněného roku v zahradě usedlosti Holt pana Alexe Dribla ve Vonmanster Road v Carshaltonu v anglickém hrabství Surrey. Počasí bylo větrné a trochu pršelo, Avšak Price a jeho pomocníci vytvořili pomocí sedmi tun dubových špalíků, jedné tuny dřeva na podpal, vagonu dřevěného uhlí, deseti galonů parafínu a padesáti exemplářů novin Times pekelný ohnivý koberec. V jeho středu dosahovala teplota úctyhodných 14 stupňů Celsia, což je žár, při němž se taví železo. Podíváme-li se na to z ryze fyzikálního hlediska, Musela by mít chodidla vyšší bod tavení než ocel, aby této teplotě odolala bez újmy. Už jenom tento postřeh ukazuje nedostatečnost klasických pokusů o vysvětlení. Kuda Box, který teprve nedávno přijel do Anglie, se přiblížil ke své testovací dráze, v poněkud teatrálním černém obleku. Než vstoupil bosými chodidly na ďábelský ohnivý koberec, Důkladně mu je proskoumali odborníci. Lékař, profesor Pané a čtyři fyzikové z univerzity v Londýně chodidla Buxovi omily, důkladně osušili, změřili jejich teplotu a připevnili mu na jednu patu kontrolní kousek náplasti. Chůze, lépe řečeno klidná procházka po žhnoucím podkladu se konala v přítomnosti vědců a mnoha očitých svědků. Mezi přihlížejícími se nacházeli profesor Dr. Žad, o něj jsme se zmínili v souvislosti s putováním v čase dvou angličanek ve Versailles Ludvíka XVI., producent BBC Lambert a Dr. Hunt. Posledně jmenovaný už znal tradiční ohnivou chůzi z Indie a uvedl, že testovací podmínky jsou pro buxe ještě extrémnější žádný hluboký příkop a mírný vítr, proto ještě větší žár. Kandidát několikrát přešel žhnoucí trasu a byla mu zkoumána chodidla. Nikde se neobjevilo sebe menší zranění a kůže byla dokonce chladnější než při prvním měření. Stejně tak i kousek náplasti na patě byl nepoškozený a následovaly další ukázky. V roce 1938 přijal Kuda Bux pozvání od Roberta Ripleye, vedoucího rozhlasového pořadu Věř tomu nebo ne, do Ameriky, aby tam svou legendární ohnivzdornost veřejně předvedl. Na muže z Kašmíru čekali v 2. srpna na parkovišti New Yorkského rádia City dva ohnivé příkopy s rozhaveným podkladem. Obklopovalo je hejno novinářů, samozřejmě v úctivé vzdálenosti, protože sálající žár byl obrovský. Teplota uhlíků se pohybovala mezi 700 a 800 stupni Celzia. Před pokusem Buk se vyšetřili lékaři. Nebyl nikde poraněn. Pak vkročil na ohnivzdorný podklad. Klidnými, stejnoměrnými kroky prošel oběma příkopy. Prohlídka po experimentu byla stejně důkladná jako ta předchozí. Přinesla naprosto totožný výsledek. Po zranění nebylo ani památky. První rozhlasem vysílaná reportáž o chůzi po rozhavených uhlících se stala nezvratnou skutečností. Na otázku reportérů, zda touto schopností disponuje od narození, či ji nějak získal, případně na čem je založen příslušný trik, Bux odpověděl: Všechno spočívá v odvaze a sebedůvěře. Žádný trik neexistuje. S ohněm si nemůžete zahrávat. Kuda Bux získal svůj talent sám za dlouhých jedenáct let duchovních cvičení, k nímž patřili kromě jiného zdokonalování v soustředěnosti, meditace a podobně. Otužovací cviky, jako třeba postupné zvyšování teploty, do jeho tréninkového programu nepatřily. To by byla slepá ulička, srovnatelná s přímo dojemným pokusem americké armády ve větnamské válce, vytvořit u GI vnitřní imunitu proti mučení. Tělo se nenechá přemluvit úplně ke všemu. To platí i pro další nadání kudybukse, takzvané zření kůže. Skutečnost, že byl schopen vidět bez očí, obohatila jeho už bez tak mimořádnou osobnost o další aspekt na člověčenství. V roce 1934 předváděl tuto bizarní schopnost před nejskeptičtějšími vědci, kteří se sešli na jednom místě, aby přišli na kloub dosud nevysvětlitelnému fenoménu. Mezi vyhlášenými odborníky byl i fyzik z univerzity v Londýně, profesor Edward Adeat a ředitel nemocnice Bethlehem Royal Hospital. Ze všeho nejdřív byla pokusná osoba zbavena možnosti cokoliv zahlédnout. To bylo zajištěno víc než důkladně. Na zavřené oči kudy se přiložili těsto a na ně ještě kovovou fólii. Potom byla jeho hlava ovinuta vlněnou bandáží a ta ještě gázou. Kuda Bux tak vypadal jako kombinace mumie a hlavního hrdiny původní verze klasického hororu Moucha. Když už chtěl profesor Adrát za kuklence vyzvat, aby začal předčítat přinesené knihy, jiný vědec namítl. Měli bychom vyloučit možnost telepatie. Necháme si sem přinést několik knih, které nikdo z nás nezná. A tak to udělali. Otevřeli jednu z nich, Položí před Buxe na stůl a ten nad ní sepnul ruce, jako by ji žehnal. Pak začal lehce zpěvným hlasem plíně číst. Dostal se zhruba do poloviny stránky, když profesor Adrát bez předběžného oznámení bleskorychle vyměnil jednu knihu za druhou. Bux nevzrušeně předčítal z nového díla. Tuhle hříčku zopakoval ještě několikrát. Kuda Bux vždy klidně pokračoval melodickým hlasem vyčtení. Odborníci rázem stáli před velkou záhadou. Nebylo to poprvé a ostatně ani naposledy. V průběhu let se muž z pakistánské části Kašmíru podrobil nesčetným pokusům a s půvabnou pravidelností za sebou nechával bezradné odborníky. Kontrolní opatření bývala často velice nápaditá v Halu v Anglii mu jeden lékař před testem nakapal do očí atropín, čímž se Buxovi rozostřil zrak. Je asi nadbytečné připomínat, že i tentokrát byla Buxova hlava po aplikaci kapek známým způsobem zahalena. Nic z toho mu nezabránilo v tom, aby četl i text psaný drobným písmem. Jiný lékař to pod bandážemi zkoušel s dodatečnou izolační vrstvou z kolódia, vaského roztoku nitrocelulózy v alkoholu a éteru, který se používá i k zacelování ran. Čtecí schopnost kudy Buxe tím nebyla ani v nejmenším změněna. V intervju pro časopis Montreal Daily Star Bux prohlásil, že si už vůbec nespomíná, kolik vědeckých výzkumů podstoupil. Noviny Daily Star si ve svém vydání ze 14. února 1938 vybrali jeden z těchto testů a popsali ho do nejmenších podrobností. Lékaři se nespokojili s obvyklými bandážemi. Na úvod Buxovi zalepili oči těstem. To překryla silná vrstva bavlny sahající až pod nos. Přitom byla přepivněna dlouhým pruhem lepící pásky a několika metry obvazu. Další vrstvy z nejrůznějších materiálů toto veledílo dovešely. Poslední izolaci zraku představovala šála omotaná kolem hlavy, která mezitím narostla do obřích rozměrů. Ve vedlejší místnosti čekali na pokusnou osobu novináři a lékaři. Nejrenomovanější oftalmolog předal Buxovi zalepenou otázku, a ten bez váhání začal přečítat písemnost, která v ní byla uložená. Jeden z ohromených reportérů vytáhl novinářský průkaz a testovaná osoba ho na to i hned upozornila. Kuda Bux uváděl akademické věce do rozpaků, ale veřejnost ho nesmírně milovala, protože ji neustále fascinoval senzačními akcemi. V roce 1936 Večer prvního dne při svém pobytu v anglickém Manchesteru navštívil s už neodmyslitelným zástupem novinářů místní nemocnici. Tam požádal lékaře, aby mu zavázali oči. Samozřejmě jim to nemusel říkat dvakrát. Velmi dobře znal jeho pověst a proto toužili podívat se mu pořádně na zoubek. Pod neustálým dohledem reportérů se zarputile pustili do díla. Poté, co měl Bux omotanou hlavu tak silnou vrstvou, že by jí zřejmě nepronikla ani kulka, vydal se jistým krokem na ulici. Tam si sedl na kolo s transparentem, který oznamoval jeho večerní vystoupení na městské závodní dráze. Jeho reklamní jízda na starobylém velocipedu vedla mnoha manchesterskými ulicemi, přičemž Kuda Bux při odbočování správně ukazoval rukou směr, a s absolutní jistotou se pohyboval v dopravní špičce. Tohle vystoupení s kolem ho zřejmě hodně bavilo, protože je často opakoval, kromě jiného v roce 1945 na velmi rušné Times Square v New Yorku. Dežme se však chronologického postupu a připomeňme, že 11. září 1937 se kuda procházel v Liverpoolu s už neodmyslitelným ovazem na hlavě a bez sebemenších problémů v téměř 70-metrové výšce po úzké venkovní římce kolem střechy budovy. Výčet jeho podivuhodných vystoupení by klidně zaplnil zbytek této knihy. Na to nechceme přistoupit, protože už nyní přece musí být jasné, že záhadná schopnost kudy bůh vidět pomocí jiných smyslových orgánů, obecně se předpokládá, že pomocí kůže, je dostatečně prokázána. Ani ti nejlepší varietní umělci nedokázali napodobit. Je to opravdu zvláštní, protože iluzionistům se pořád daří paranormální schopnosti imitovat. Výzkum fenoménu vidění kůží se může pochlubit dlouhou tradicí. A i dnes pokračuje v plné síle dál. Vysvětlení ve smyslu klasické vědy však dosud nikdo nepodal. Vágní zprávy je ale možné vysledovat do vzdálené minulosti.